po páté přinesl závěr jarní části divadelní sezóny v Příbrami vyhlášení ankety o nejoblíbenější herce a inscenaci uplynulého roku. Její jubilejní ročník však oproti minulým letům nabídl několik novinek. Bylo to rozšířeno v oboru inscenací, že dávali diváci hlasy nejoblíbenější hře, která je na repertoáru, to je asi 24 her. A v té druhé kategorii dávají hlas nejoblíbenější inscenaci té divácké sezony. A to se vybíralo z 5 her. Ale zvláštní bylo to, že se to shodlo, což nikdo z nás nečekal, takže obě dvě kategorie vyhrála jedna hra. Nejoblíbenější herečkou, tou, kterou vy jste vybrali v roce 2011, je Petra Duspivová. Přes nesporný dramatický talent si Petra Duspivová získává sympatie příbramských diváků především svými komediálními rolemi, které dovede okořenit i smyslem pro trošku černého humoru. Ach bože, ta láska. K čemu to vůbec je? Prasáci. Spolupracuje na pohybových a tanečních výstupech a když to jde, připravuje cvičení i pro návštěvníky divadelních akcí. Ale na druhé straně dokáže stát i hodiny bez jediného pohnutí, jako živá socha. Co nejradši hrajete? Kterou postavu máte nejradši? Já nevím, já mám ráda všechny. No a co, jak se ti líbila svatba? Svatba? No. A co nevěsta? Jaký měla šaty a kolik družiček a hudba? A co se mě ptáš? Vždyť jsi tam byla s náma. Nejoblíbenějším hercem se pro vás stal Vojtěch Závezký. Vojta Závezký patří k nejvšestrannějším osobnostem divadla. Kromě svých hereckých povinností zvládá ještě koncerty, hraje, zpívá, píše básně i rapové texty a konferuje. Kluci, neváhejte, vyberte si svoji bohyni, holky, ukažte, že jste dobrý jenom v kuchyni. Píšu věci a říkám věci před lidma, aby se smáli a když se nesmějou, tak aby brečeli. A tak. V celkovém počtu hlasů překonal všechny ostatní kolegy z hereckého souboru a stal se tak absolutním vítězem diváckého hlasování divadla Antonína Dvořáka pro rok 2011. Za což od prezidenta herecké asociace převzal i historicky první ocenění pro nejoblíbenějšího herce regionálního divadla. Nejoblíbenější herečka, nejoblíbenější herec. Dobrá společnost Petra Duspivová v této situaci. Docela to jde. Nejvíce se vám v loňském roce líbil Brouk v hlavě. Oti, oti, a ty el. Emu. No to jste nemohl říct hned. Tak já ti předám krásnou Děkuju. Cenu. Tady ti předám kytičku. Děkuju. Milane, proč si myslíš, že zrovna tahle hra to vyhrává na celé čáře? Tak já si myslím, že doba je taková, že prostě lidi mají rádi komedie. Já teda patřím k těm málo režisérům v České republice, kteří taky moc mají rádi komedie, protože každý chce dělat umění. A já za to nemůžu, já mám rád, když se lidi smějou a ono se to tak jako nejvíc pozná u těch komedií, že jo? Buď se lidi smějou, nebo nesmějou. Anketní lístky přišly nejen z Příbramy a jejího bezprostředního okolí, ale třeba i z Plzně, Karlových Varů či z Nového Města nad Metují. Jen těch platných se do tohoto poněkud netradičního osudí tentokrát dostalo téměř 1,5 tisíce. Dva vylosovaní diváci se mohou opět těšit na zajímavé vstupenky a vítěz na atraktivní zájezd věnovaný sponzorem ankety. Když někdo dostanete anketní lístek, tak samozřejmě si musí koupit vstupenku do divadla, teprve při vstupu do divadla ten anketní lístek dostává. Takže čím víc vyplněných anketních lístků, tak tím samozřejmě vřelejší vztah. Osobně jsem rád, že vlastně se to týkalo všech herců a hereček, i když v určitém rozdělení hlasů, že se to téměř týkalo všech her, dokonce, že některé rozdíly byly velmi těsné, což si myslím, že docela dobře, protože z 10 diváků se, neříkám, že každému, ale ve většině případů ty názory jsou rozdílné a tady se to projevilo, no a ty nejlepší, nebo nejoblíbenější, těžko říct nejlepší, vyhráli.